Tak je to. Nechte otevřeno. Sestři. Máme ještě chvilku. Co kdybychom vyndali i tu osmičku vpravo nahoře? Co říkáte, pane Vemerka? Preventivně. Jen u Oscara dostanete bonus, který opravdu chcete. Pořiďte si jeden z tarifů nové generace a vyberte si třeba balíček SMS Info až na jeden rok zdarma. Volejte Oscar Kontakt 800 a 6 sedmiček.